předchozím videu jsme nastínili problematiku bludného kruhu. Dnes si ukážeme, jak takový bludný kruh stresu funguje. Bludný kruh se stává ze 4 komponent, které, jak si v zápětí ukážeme, se vzájemně ovlivňují. Patří sem myšlenky, emoce, tělesné projevy a chování. Nyní si každou komponentu přiblížíme zvlášť. Myšlenky. Myšlenky jsou jakási vnitřní řeč. Nejčastěji ve formě krátkých vět, kterými si vysvětlujeme fungování světa kolem nás a naše místo v něm. Emoce. Emocí, které popisujeme jedním slovem jako například strach či zlost, se odráží naše vnitřní prožívání dané situace. Tělesné projevy. Tělesné neboli vegetativní projevy jsou přirozenou přípravou těla na zvládnutí potenciálního ohrožení. Chování. Chování je zvnějšku pozorovatelná aktivita, jejímž účelem je vyřešení dané problematické situace. Tyto 4 komponenty jsou natolik propojeny a vzájemně se ovlivňují, že pokud se nám podaří zvládnout jednu z nich, můžeme dostat pod kontrolu i zbytek bludného kruhu. K tomu vám pomohou techniky, které vám představíme v dalších videích.